Čau, já vás vítám u další reakce a dneska se podíváme na video Temná strana sociálních sítí od Adrona. Já už jsem, jestli se nepletu, takovýhle video taky dělal na můj hlavní kanál nějaký jako velmi podobný, takže jsem zvědavej, jaký na to názor má někdo jiný, jaký všechny temný problémy sociálních sítích se v tomto videu dozvíme. Tak se na to jdeme rovnou podívat, doufám, že reakcička nevadí, odkaz na originální video máte dole v popisu videa. Dámy a pánové, ain't no party like a tady party. Kdyby byl skibidi, co je kajsenat. Je Hanka Geldarová a její mažoretky. A tady budou bizárky, tady budou. Pěkný edit zatím. Jsem zvědavý, jestli bude mluvit tady o tom videu. No jo, tak to je pohoda. Hey girls. A je. To byl McNutt, ne? Počkej. Video je vytvořeno za účelem vzdělání a varování před hrozbami na sociálních sítích. Věci jako challenge, které v tomto videu zmiňuji, nenapodobujte. Ve videu budu mluvit o tématech, která nejsou pro každého, takže zvažte sledování. V roce 2010 sociální sítě využívala necelá 1 miliarda lidí a dnes toto číslo vzrostlo až na neuvěřitelných 5 miliard, což je 60% všech lidí na Zemi. Myslím, že jako velká část tady za to může dostupnost telefonů, dostupnost internetu, TikTok, protože ten používá miliony lidí, kámo, možná miliardy. Ten prostě úplně, mně přijde, že od té doby, jak vzniknul TikTok, tak sociální sítě to hrozně jako vybůstilo všechny, že jako to přineslo hrozně nových lidí na ty sociální sítě, ale jako samozřejmě největší prostě tady věc, která dostala nejvíc lidí na sociální sítě, je prostě dostupnost těch telefonů, který mají internet, dostupnost nebo levnější přístup k datům na telefonu. Kámo, já si pamatuju, když jsem byl malej, tak jsem na telefonu měl nějakou simku, která měla aktivní telefon. Já jsem se omylem na ten telefon, na ten internet proklik, nevěděl jsem, co to je. Stáhnul jsem si 2 hry, kde každá z nich měla 3 megabajty a pak jsem měl kredit minus 6 000 korun. V té době ty data byly úplně jinde cenově, jo, než jsme dneska. Dneska je to extrémně dostupné. Ale i když na sociálních sítích skoro každý trávíme velkou část našeho života, tak vše není tak růžové, jak se na první pohled může zdát. A po dokoukání tohoto videa pochopíte, že ztráta pozornosti a přesexualizovaný obsah pro děti je jenom špička ledovce toho, co se na sociálních sítích Ta ztráta pozornosti je nejhorší, kámo, a to je fakt vidět prostě. Dneska všichni chtějí co nejrychlejš vidět všechny informace, chtějí krátký videa, šortíky samozřejmě. Já se furt držím v tom svým starým, kdy já chci dlouhý videa. Čím delší video, tím jsem víc spokojený, kámo. Já nechci miliony věcí, dopamín, kámo, ztrácet pozor, to je úplně, mě to úplně sere, jak dneska ten svět je nastavený. Všichni chtějí co nejrychlejš, prostě. Všechno hrozně rychle, všechny informace hrozně rychle hned. Jich doopravdy děje. Na sociálních sítích v dnešní době najdete úplně všechno. Na YouTube se můžete naučit, jak se editují videa, jak vydělat gaziliony v kasínu, nebo vás dokonce youtubeři dokáží naučit věci do školy. A dokonce se můžete bez cenzury dozvědět, jak správně navlíct kondom, nebo jak provést brazilský holení. Všechno tohle na YouTube jde najít bez cenzury taky samozřejmě. Sociální sítě jsou skvělým místem, kde se po náročném dni v práci nebo ve škole můžete odreagovat a dozvědět se spoustu užitečných věcí. Ale postupem času prostě musí přijít video, které vás z téhle představy o dokonalém internetovém světě vytrhne. Seznam věcí, o kterých bych v tomto videu chtěl mluvit, jsem rozdělil do 3 kategorií podle závažnosti. První, YouTube kategorie. Tuto kategorii jsem označil jako YouTube, protože přeci jenom z těch nejpopulárnějších sociálních sítí je nejvíce moderovaná a je fakt těžký tam nějaký ten nevhodný obsah najít. Samozřejmě i YouTube má svoji temnou stránku, jako jo, jako asi takovejhle obsah, o kterém se asi tady budeme bavit, jako je třeba ta brazilská, kámo, masáž nebo brazilský holení a tak podobně, takovýhle ty jakoby deep věci, které jsou deep v YouTube, tak to není úplně tak, že by si se k ním dostal na hlavní stránce, jo, tyhle věci se ti většinou nedoporučí, prostě musíš je vyhledat nebo mít na ně třeba přímý odkaz, ale doporučovat si tyhle videa prostě standardně nebudou. Standardně. Může se to samozřejmě stát, ale zpravidla se to neděje. Jako třeba loophole, při kterém stačí napsat třeba tento znak do vyhledávání a YouTube vám najde mnohdy dost nepokojivá videa. Prvním velkým problémem, o kterém tu chci mluvit. A já myslím, že tohle už je docela fixed. Já vím, že dřív tam stačilo napsat tečku. A už to dneska tak jako asi tam furt můžou vyjet ty videa, ale dřív to bylo horší, jak mně přijde, že ten algoritmus se trošku s tím naučil pracovat. To je závislost na sociálních sítích a neschopnost se soustředit. Přesně. Ale jak to, že se tak lehce stáváme závislými na sociálních sítích a vlastně kvůli čemu nás naše
Všechny sociální sítě jsou postavený na tom, že tě postupně doplňují nějaký ten dopamin. Jo, prostě fakt je to takhle postavený. Ty sítě jsou postavený na tom, aby si v nich trávil co nejvíc času. Prostě ty sítě, jejich práce je ta, aby tě udrželi co nejvíc v té aplikaci. A tomuhle prostě člověk velmi jednoduše může propadnout. Všechny socky jsou takhle nastavený a takhle vyrobený. Prostě to takhle je, bohužel. Naše tělo nutí dokola a dokola opakovat jednu a tu samou činnost. Naše chování zásadně ovlivňuje dopamin. Dopamin je chemická látka v našem těle, která nám při aktivitách, jako je cvičení nebo dokončení nějakého úkolu, dává odměny, které nás motivují k opakování právě těchto činností. Bohužel se dokonce i vyšší dávky dopaminu produkují i při scrollování, při kterém si náš mozek myslí, že něco objevil. Objevování bylo v dávných dobách klíčové pro... Bohužel, ale ten dopamin ze sociálních sítích je prostě umělej a je strašně krátkej. Je strašně malej a proto to děláš furt dokola, protože ho chceš víc a víc. Kdyby si dělal něco jiného a opravdu si třeba něco objevilo v reálu, ten dopamin dostaneš mnohem větší a trvá to díl. Jo, takhle bych to asi velmi zjednodušeně popsal. Pro vývoj člověka. A tak nás naše mozky k objevování musí motivovat právě dopaminem. Pokud každý den budete konzumovat právě krátký obsah, tak nejspíš budete mít problém s udržením pozornosti. Někteří lidé zkrátka nejsou schopni číst knihy nebo koukat na filmy, protože to prostě... Ale tak knihy já třeba taky číst moc úplně nedokážu. Ale nemyslím si, že to je problém s pozorností. Filmy, kámo, já si pustím film a ani nedám hlavu pryč z obrazovky. Jo, nebo video na YouTube. Já prostě celkově jako moc nepoužívám třeba ten short form obsah, jako je TikTok, YouTube Shorts a tak podobně, ale prostě miluju ten dlouhý obsah, miluju filmy. Kámo, každý den bych mohl koukat na 5 filmů, vůbec s tím nemám jako problém. Já se prostě zazoomuju na ten film a když mě baví, insane. Nespustím oči z toho filmu. Prostě nevydrží. A pokud jste tohle video stejně jako asi 40% diváků nevypli, tak na tom ještě nejste tak bídně. Nejsem. Já sám na sebe tuhle neschopnost se soustředit pociťuji, když se třeba učím nebo pracuji na videu. Vždycky, když si řeknu, že se jdu učit, tak to dopadne nějak takhle. Kámo. Yes. Já jsem tak rád, že když jsem byl na škole, že tyhle ty sítě jako nějak neexistovaly, jako byl Vine, ale to mě přišlo jako největší píčovina, nebo byla ta síť, kde jste dabovali ty videa, to byl takovej cringe fest, kámo, ta aplikace, mě to tak sralo. Ale jako, já jsem třeba měl taky problém s učením, já jsem se nevydržel učit prostě víc jak 5 minut, ale dávám to za vinu tomu, že to bylo, že to byla látka, která mě prostě nebavila a vůbec jsem v ní nenacházel nic, co by mě zajímalo. Ale na druhou stranu, když byla látka, která mě třeba bavila, ať už to byla, já nevím, třeba počítačová grafika, kterou jsme prostě na střední měli, nebo audiovizuální tvorba a tak podobně, tak já jsem do toho byl úplně zapalený. Já si doteďka ze školy pamatuju, kdy byl první 3D model, že to byla lidská ruka, v jakém filmu byl použitý a tak podobně. Prostě si to pamatuju, protože to byla věc, která mě strašně zajímala. Ale jak to byla jakákoliv jiná látka, kam můj mozek se takhle vypnul a byl jsem úplně v černotě a nic si nepamatuju. Vůbec fucking nic. A tohle jsem byl přesně já. Další, ještě docela běžnou věcí jsou spolupráce. Ale ne jen tak ledajaké spolupráce. Myslím ty, ve kterých influencer propaguje škodlivé věci, které pro mladší diváky nejsou vhodné. Jako příklad můžu zmínit sázení, které většinou propagují. Kámo, tohle je úplně bizární. Tohle, já jsem nikdy neměl takovouhle, jednou jsem měl velmi jako jinou spolupráci. A bylo to se Saskou. Ale jako nebylo to nic takového shady, jak tady Datel, vole, promuje telegramový kanály, který ti pomůžou v sázením a tak podobně. Ale já jsem fakt měl jednou v životě spolupráci přímo se Saskou. Nikdy nic jiného si nevybavu, že jsem měl nějakou spolupráci ohledně gamblingu. Mám pocit, že jenom jednou Saska a bylo to všechno jako legální v České republice, že jo, česká firma a tak podobně. A upozornění tam bylo všechno. Ale nic jako takhle shady, tohle mě úplně sere, tyhle ty spolupráce, to je hrozný. Nejhorší je, že oni dávají fakt hodně velký peníze. Opakují lidé, kteří jsou ve špatné finanční situaci. Naštěstí jsou tu reakční kanály, které na tyto pochybné spolupráce upozorní a varují před nimi. Ještě bych tu rád zmínil návody, jak vydělávat těžký dílové, jak mít 6 firem za 3 roky a jak si vybudovat pasivní příjem. Revolta, type shit, lidi, Andrew Tate, České republiky, ty vole, Kajumi, Pasák, Štětek z OnlyFans. Ano, přesně tak. Tohle vždycky miluju, když ti prostě lidi radí na to, jak vydělat peníze. Kámo, kdyby věděli, jak ty peníze vydělat, tak ti to neřeknou. Oni vydělávají na tom, že tě učí vydělávat. To je tak easy tohle pochopit, tak jednoduchý.
Myslíš si, že někdo, kdo by dokázal za týden vydělat 1 000 000 korun, tak ti řekne, jak to udělá, aby to vydělali ostatní a on už pak nevydělal? Nikdo ti to neřekne. Ty vole, kdybych já teď zjistil, jak vydělávat miliony za měsíc, tak ti to neřeknu. To bych si nechal, kámo, pro sebe. To bych střežil svým životem. Úplně logický myšlení, že jo, ty vole. Berte na vědomí, že pokud by někdo měl zaručený návod na úspěch, tak proč by se o něj s někým dělal? Přesně většinou to jsem se z teď takových řekl. projektů Ano. vyklube tak maximálně pyramida, kde ten nahoře vydělává na těch dole. A nebo oni vydělávají jenom na tom, že ti prodávají prostě nějaký ten e-book nebo PDF, který tě má údajně něco naučit. Ale naučí tě to, že máš prodávat tyhle ty PDF. To je fucking všechno. Abyste z toho taky něco měli, tak si pod sebe musíte vzít lidi, kteří si pod sebe vezmou lidi a takhle až do nekonečna. Yes. Ale už se přesně... Kamo, to je úplně klasický, ty vole, to je přesně, když ve svých 30 letech potkáš spolužáka ze základky a on tě pozve na kafe, že s tebou chce něco probrat. No co se z toho vyklube? Fucking pyramida. Tohle je úplně normální a stalo se to každému z nás, stalo se to i fucking mně, kámo. Všem se tohle stalo, kdy za ním přišel někdo ze základky, že bychom mohli jít na kafe a pokecat. Vždycky je to fucking pyramida, kámo, vždycky. Přesouváme do další kategorie a tou je TikTok kategorie. Sociální sítě jsou tou nejsilnější zbraní. Sociální sítě mohou zásadně ovlivnit naše názory a chování. Jako volby, války, politiku, všechno. Dobrý příklad si můžeme připomenout třeba falešné video současného prezidenta České republiky Petra Pavla. Toto video mělo za cíl poštvat lidi proti Petru Pavlovi a je až děsivý, že se takové věci budou s nabývající popularitou AI dít čím dál častěji. A dějou se fakt jako extrémně. A nejhorší je, že ty lidi jsou blbější a těm věcím prostě věří. Bohužel no. Celkově bychom si měli dávat pozor na dezinformace, kterých je internet úplně plný a mít nějaké to kritické myšlení. Dalším rizikem je sběr našich dat. Snad všechny sociální sítě o nás sbírají naše data, ale už jenom málo lidí ví, co s nimi ty velké korporace dělají. Nejlepší je, když pak ty lidi, kteří vůbec neví, jak tohle funguje, píšou statusy na Facebook typu tímto příspěvkem nedávám Facebooku možnost použít moje fotografie, které na svůj profil nahraju. Myslíš si, že tvůj fucking status něco změní? Že jako tím, že napíšeš status, že nedovoluješ Facebooku používat tvoje fotky, mu to zakážeš? Musíš být úplně blbej, jestli si to myslíš, kámo. Úplně blbej. Co když je prodávají třetím stranám, anebo je chtějí využít k ovládnutí světa? Všechno je možné, ale zatím jsou naše data využívána hlavně k personalizované reklamě. Kvůli špatnému zacházení s našimi daty dokonce Meta dostala v roce 2023 od Evropské unie pokutu ve výši 1,2 miliard eur. To já myslím, že těch firm dostalo tu pokutu víc, že jestli se nepletu, taky Google dostal nějakou, jestli se nepletu, možná i Apple nějakou dostal, ty pokuty tam docela lítaly, no. Ale Apple mi přijde, že v té ochraně soukromí je na tom asi nejlíp. Jo, asi tam nějaká jako personalizovaná reklama třeba v App Storeu taky bude. Ale myslím si, že oni jsou na tom jako zatím z těch firem Meta, Google a takhle, tak Apple je na tom asi nejlíp ohledně těch uživatelských dat. To je můj jako názor, když tak mě můžete opravit v komentářích, pokud ne. Přenosu dat do USA. K našim datům by měla skrze TikTok mít přístup i čínská vláda. TikTok je totiž vlastněn společností ByteDance, který sídlí v Číně a podle čínských zákonů jsou všechny firmy povinny poskytovat naše data čínské vládě. Škodlivý obsah pro děti. No jo, ty vole. Myška, muška, Mickey Mouse. A teď vy, děti. Takhle jsem vždycky já seděl před tou televizí. Já jsem mu nikdy neodpověděl, vždycky jsem na to čuměl. Bráško, vážně? No jo. To je tenhle ten rabbit hole. Tímhle nutně nemyslím třeba bouchala, protože mluví jako kokos. Jo, to dnešní těžení bylo tak úspěšný. A mohli by... Kámo, tohle je cringe fiesta content. Mně je to jenom špatně, když to vidím. Kvůli tomu děti hloupnout nebo něco. To je za mě blbost a reálně, jak chceš v těch videích pro děti mluvit? Chceš u Minecraftu mluvit tak Sibiřan? Viděli jsme to v těch komentářích a jdeme na to. Dneska si zahrajeme totiž tady Minecraft tady s Petrem! Na sociálních sítích se vyskytují mnohem horší věci než nějací cringe Minecraft lomeno reakční youtubeři. A jednou z nich je Coco Melon.
V Česku ne zas tak populární kanál. Na YouTube má v tuto chvíli už 190 milionů odběratelů a jejich content se zaměřuje na naučné písničky pro děti. Bohužel jejich tvůrci se více než na učení dětí zaměřují na udržení jejich pozornosti. A je až děsivé, jak dobří v tom jsou. Aby dosáhli tak dobrých výsledků, musí dodržovat tyto zásadní věci. Neustále měnit záběry, dávat do videí co nejsytější barvy a samozřejmě titulky, které u videí ani nejsou k tomu, abyste je četli, ale aby diváky udrželi u videa. Přesně. Jak dobře udrží dětskou pozornost, pravidelně testují tak, že dají dítě do místnosti a pustí mu některé epizody. Vedle je další obrazovka, kde naopak promítají náhodné záběry například přírody. Pokud dítě ztratí pozornost, tak si to tvůrci poznamenají. Protože se při koukání na takový obsah vyplave velké množství dopaminu, tak si na to dětský mozek zvykne a budou mít v budoucnu problém s pozorností. Elsa Gate. V roce 2000. Kámo, Elsa Gate. To dělali i ty, ne? Viral Brothers, jestli se nepletu. Tenhle ten obsah. Nebo mám to nějaký přetočený. Já mám pocit, že někdo z nich, z těch dvou týpků, dělal tenhle ten obsah s tou Elzou. Možná si to pletu, možná ne. Já mám pocit, že to dělali, ty vole. 2016 se na YouTube začaly masivně šířit nevhodná videa se známými dětskými postavami, která zobrazovala násilí a někdy obsahovala i sexuální obsah. Na tato škodlivá videa jste mohli narazit hlavně na YouTube Kids, což je docela ironie, když to měla být silně moderovaná verze YouTube. Když se na tento problém přišlo, odešla spousta sponzorů, takže ono zase na jednou stranu, ty vole, když si pustíš třeba nějaký animák od Pixaru nebo Disney, tak oni jsou tam taky docela často narážky na prcání a tak podobně. Jo, jsou tam prostě takový ty dospělácký vtípky, který prostě dítě, který mu je 10 až třeba 14, nemusí pochopit. A když mu je 5, kamo to nepochopí v žádném případě. A těch vtípků je ve všech filmech hrozně, v autech, ve Shrekovi, kámo, já nevím, a v dalších takových animacích, což je jako super, ale tohle je samozřejmě jako extrém, tohle je úplně jiný level té nevhodnosti. Tomu dítěti to ale podle mě stejně nedojde, že v tom obsahu je něco sexualizovaného nebo tak podobně. Myslím si, že jim to úplně nedojde, ale záleží na příkladu, no. Že YouTube musel jednat a smazat přes 150 000 videí. Bohužel tento typ kontentu na YouTube přetrvává dodnes ve formě animovaných videí, kde účinkují postavy jako Huggy Wuggy nebo Among Us. Stačí se kouknout na náhledáky těchto videí a zjistit. Jo, to je klasika, no. Tohle je dobrý loophole. A jsou i horší, kde kočky mají vyvrhnutý vnitřnosti, všechno je to taky AI generovaný a tak podobně. Jsou mnohem horší náhledáky než tohle. Ale to je bizár, no. Tohle je fakt bizár. Takže je něco špatně. Ještě předtím, než se vrhneme na poslední kategorii, tak bych byl rád, kdybyste zvážili odebírání tohoto kanálu. Máš to tam? Videu jsem si dal fakt záležet, takže bych to určitě dávám like i. Máš to krásně editovaný, super kvalita mikrofonu, všechno fakt dobrý. Velmi cením. Ocenil. A když už jste u toho, tak rovnou můžete dát i like. Dal jsem. Kategorie 3. Reddit. No jo. Pokud na sociálních sítích trávíte víc času, tak jste nejspíš už narazili na nějaké to NSFW video. Pro ty, co každý den, kámo, všude je vidím. Nejhorší, a vy mi ještě posíláte samozřejmě ty reklamy, které se nachází na YouTube a tak podobně. Kámo, toho je neskutečné množství. Je to tak, no, prostě. Což jsou NSFW nebo gore videa, tak. NSFW, Not Safe for Work videa, jsou videa s obsahem nevhodným pro sledování na veřejnosti nebo v pracovním prostředí. Mohou zahrnovat nahotu, sexuální obsah, násilí nebo jiný explicitní obsah. Gore videa obsahují extrémně násilný nebo krvavý obsah, často zobrazující zranění. Nejhorší je, že teď jedno takový velmi známý gore video bylo přímo i na YouTube. Jo, bylo to, ty vole, teď přemýšlím, jak se to jmenovalo. Bylo to něco ohledně mexického kartelu, nějaký mexický kartel a bylo to jako vystřihaný nějaký části z toho celého videa, nebylo tam to celý video. Ty vole, teď si nevybavím, jak se jmenovalo, ale jmenovalo se to podle nějaký písničky, protože tam ta Funky Town. No jo, Funky Town, to je ono. Protože tam v pozadí hraje písnička Funky Town, tak z toho to chytl ten název. Ale prostě na YouTube bylo normální video, já jsem ho i nahlašoval, nevím, jestli se něco stalo, ale byla tam uřízlá hlava, jak se tam kutálí po místnosti, jako bylo tam vidět docela dost věcí a YouTube to nějak úplně nějak extra nevadilo, no. I na YouTube se to dá najít. Smrt nebo zmrzačení jsou považována za velmi explicitní a mohou být psychicky náročná na sledování. Hlavně na Instagramu se objevuje až moc takového obsahu. Jo, tam je to hodně. Jen tak scrollujete svoji For You page plnou mýmu a najednou... Klasika.
Jako naštěstí ten fail, který měli ohledně toho algoritmu nebo toho filtru, tak už je opravený, ale ty videa tam stále jsou, ale není to v takovém extrémním množství, jako to bylo a hlavně nejsou tam úplně ty extra explicitní. Jo? Jsou tam nějaký jako explicitnější, ale většinou tam nevidíš krev nebo nevidíš úplně do detailu, co se stalo. Jo? Vidíš nějaký nehody a tak podobně. Ale jak byl ten fail, tak tam fakt bylo vidět úplně všechno. Buď vidíte autonehodu nebo další holku, co si těmito videí propaguje své OF. A v poslední době se s těmito slečnami roztrhl pytel. A kamo, nejhorší je, že ten algoritmus, ta For You page, ona nepochopí, že to nechceš vidět. Já na tyhle videa, přesně, kde promujou OnlyFans a takovýhle hovna, dávám každý den, několikrát dávám nezajímá mě. I tak mi tam výjíždí. Já tam mám černý humor, psy a nějaký mýmy. Ale vždycky se tam dostane i ten zasraný sexualizovaný obsah. I když dávám, že mě nezajímá, furt se tam objevuje, kámo. Proti tomu nejde bojovat. Mně přijde, že ten algoritmus to pušuje schválně. Jinak proto nemám vysvětlení. Problémem je, že tyto holky mnohdy cílí na malé děti a někdy dokonce dělají i kolaby s Roblox nebo Minecraft youtubery za účelem zviditelnění. Je to tak. Tady v Česku si jako příklad můžeme ukázat třeba Kafu nebo Ajinku. Ale ne, já myslím jako vaši kačenku, ne? Tak jako klasika. Kačenku, jako, moje kačenka. aspoň fotku třeba, jestli nemáte, nebo... No, fotku má? Jo, tak ukažte, to jsem zvědavý. No. Co to kurva je? Ale oproti tomu, co můžete najít třeba na Redditu nebo Discordu, jsou tyhle věci vlastně ještě docela v pohodě. Na Redditu je NSFV obsah povolen, pokud není nezákonný. Jenom musí být označený jako NSFV. Naštěstí by se normální uživatel k tomuto obsahu neměl dostat, pokud by ho přímo nevyhledával. Přesně tak, on se ti na hlavní stránce neukáže, dokud, myslím si, že nejsi součástí té roomky, nebo toho subredditu. Myslím si, že ani když ho jako vyhledáš a koukáš na něj a nedáš ten follow, že se připojíš, tak by se ti neměl ukázat na hlavní stránce. S tímhle si teda nejsem úplně jistý, ale musíš to prostě vyhledat, aby se ti to doporučovalo. Jo, a těch růmek je tam hrozně, kámo, jsou tam růmky na propagaci OnlyFans, jsou tam růmky mexických kartelů, který ukazují nějaký záběry z toho, jsou tam růmky na nehody, jsou tam růmky na god holky, jsou tam růmky na e-girls a tak je tam toho prostě, tam je všechno. Je tam růmka na porno, tam je úplně fucking všechno na Redditu. Jo, tam si fakt najdeš, co chceš. Naštěstí není tohle doporučovaný. Musíš to vyhledat, když to chceš vidět, což je za mě docela fajn řešení. Tady se od školních rvaček můžete dostat i k fakt hrozným věcem, které tu radši nebudu popisovat. Sociální sítě slouží mimo sdílení obsahu také k propojování lidí. Četování na internetu přináší pár rizik, na která by si každý měl dávat pozor. Asi většina z vás ví, že by se nemělo klikat na náhodné odkazy a stahovat soubory od cizích lidí. Na Discordu je tohle plno. Jednou za čas prostě někdo někomu ukradne účet a hned už je na každém serveru odkaz na free Steam gift cards. Zrovna edituju tohle video a nemůžu uvěřit, co se to právě stalo. To je furt. Jen tak se jdu podívat na Discord a najednou vidím friend request. Přijmu ho a Brez mi anglicky napíše, že ho někdo, kdo má stejnou profilovou fotku jako já. Klasický skemíček tohle, kámo, úplná klasika. To je rovnou, jak by poslal tuhletu fotku z Steamu, instantně by dostal ban. Protože mi je jasný, kam to směřuje, kámo. Já na Steamu okradl a že omylem nahlásil mě. A teď mi hrozí IP ban. Klasika. Samozřejmě mi hned došlo, že je to podvodník, protože si tenhle Discord účet založil ten samý den, co mi napsal. A taky píše anglicky, když je na serveru česky mluvícího youtubera. Klasika. Ale viděl jsem v tom content a taky jsem zrovna neměl co jiného na práci. A tak jsem si s ním psal dál. Napsal mi, že potřebuje pomoc s vysvětlením omylu. A ať na Discordu napíšu údajně oficiálnímu Steam adminovi. Tak jsem si ho přidal do přátel a jako první po mně chtěl screenshoty naší konverzace. Kámo, official Valve závor, ty vole, jasně, že by s tebou prostě týpeček z Valve řešil věci na Discordu. To je insane, jak ty vole jsou blbí. Ty vole, to je hrozné. Pak po mně chtěl, abych se odhlásil ze svého Steam účtu, aby mohl proskenovat můj účet. Do toho se mi moc nechtělo a tak jsem oba účty konfrontoval s tím, že jsou to skemeři. Jestli by mi o tom jejich skemování neřekli více. Na to mi bohužel neodpověděli. Na Steam komunitě jsem našel příspěvek, kde jiný uživatel popisuje 1:1 stejnou zkušenost, kterou jsem měl já. Ale vůbec by nikdy žádný moderátor Steamu neudělal. Nikdy, kámo, já jsem řešil tolik věcí s podporou,
Tohle prostě není potřeba, aby se odlašoval z účtu a dělal taky. Tohle je prostě skémový klasický řešení, no. Aby se odhlásil, on se na to přihlásí a účet už není tvůj. Easy. Jenom mu místo Discordu napsali přímo na Steam a s adminem to řešili na Skypeu. Ale na Discordu nejsou jenom skemy. Na Discordu je spoustu ilegálních serverů, které by podle Discord pravidel neměly existovat. Tyto servery jsou dedikované například na šíření NSFW obsahu nebo podporování extrémních názorů. Kvůli tomuto videu jsem se rozhodl jeden takový server prozkoumat. Hned po přihlášení jsem musel prolomit ochranu Discordu tím, že jsem klikl na chci vidět NSFW content. Ne, že by třeba dali ověření věku přes občanku, jo, to by mohli zavést, no. Tohle není úplně špatný řešení, protože k těm serverům se dá fakt dostat velmi jednoduše. Nějaký jako lepší ověření by tam mělo podle mě bejt. Jako na straně Discordu, když už tam ta moderace jako moc není. Tohle bohatě stačí. Na začátku Discord serverů jsou pozvánky na všemožné servery s líky OF holek a odkaz na jejich Telegram skupinu. Abyste dostali přístup do všech kanálů, tak musíte 10krát napsat na TikToku do komentářů promo na server a pak to poslat botovi, který vám následně dá přístup. Opravdu tam bylo to, co slibovali. Samozřejmě jsem mohl jít přes ty odkazy hlouběji, ale fakt nechci dostat virus nebo něco. Catfishing. Catfishing je anglický termín pro podvodnou činnost, při kterém si útočník vytvoří na internetu falešnou identitu za účelem navázání vztahů, kyberšikaně nebo kvůli vidině finančního zisku. O catfishingu nám párkrát dělali ve škole přednášku policisté. Ve zkratce nám říkali příběh lidí, kteří poslali těmto falešným profilům svoje nahé fotky a pak je s nimi podvodníci vydírali. Vyhrožují, že jestli nepošlete peníze, tak to rozpošlou všem, které znáte. Do školy, kamarádům a rodině. Pod slibem ukončení tohoto teroru pošlete peníze a doufáte, že se vám už podvodník nikdy neozve. Ale bohužel to by bylo až moc lehký a podvodník po vás chce peníze znovu. A takhle to půjde do nekonečna. Pokud se někdy dostanete do téhle situace, tak se hlavně někomu svěřte a neposílejte žádné peníze. Přesně tak. Jo, tohle je prostě blbost. Hele kámo, jak říkají to chytrý... Samozřejmě jako když se ti to stane jako dospělýmu, kámo, tak se k tomu můžeš postavit. No a co, tak uvidí moje péro, no. Co jako, vole, kámo? Co, posrat to? Jo, prostě. Tak musíš mít v píči, když se k tomu takhle... To ten týpek pak nic neudělá, prostě. Instantně mu zkazíš plán. Instant, jo? Prostě takhle to je. Když je dítě, jak je to samozřejmě horší, jo? Tam je to prostě problém. Internetové challenge jsou někdy zábavné. To je hrdin incident, ne? Ale existuje také fakt hodně stupidních challenge, které dělají především děti. A teenageři za vidinou velké sledovanosti. Přesně. Za zmínku stojí například Blackout Challenge, ve které jde o to dusit se do té doby. O tom jsem taky dělal video, bez cenzury je na Forenders, easy. Než neomdlíte. Pokud vám není 5, tak asi chápete, jak nebezpečné to je. Jednou z nejnovějších je Paracetamol Challenge, ve které musíte spolekat co nejvíc tablet s paracetamolem. Kamo, kdo tyhle ty challenge vymýšlí, co to je za výmaz mozky? Ty tohle musí každému dojít, že to je úplná píčovina, ne prostě. To je hrozný. Předávkování tímto běžně dostupným lékem může skončit prostě challenge, kámo, pojď se předávkovat, to je challenge jak hovado. Fatálně. Tady by tohle video normálně skončilo, ale pak se stalo něco, co nikdo nečekal. Dne 26. února 2025 na Instagramu nefungovaly filtry na gore videa. A celý den Instagram masově doporučoval násilná videa od školních rvaček a 2025 Instagram incident. Přesně tak. Až po střílení na ulici. Hodně lidí si říkalo, co se to sakra děje s jejich rasistickou apkou. Nakonec už druhý den zase filtry jakž takž začaly fungovat, i když... No rozhodně na tento den a na videa, která jsme viděli, jen tak nezapomeneme. Mě třeba nejvíc poznamenalo to se slonem. Ano. Tohle bylo zase trošku něco jiného, než na co jste u mě na kanále zvyklí, ale tak doufám, že se vám video líbilo. Super video. Budu moc rád, kdybyste napsali váš názor na problematiku sociálních sítí do komentářů. A případně i toto. Skvělý video, velmi cením. Adrione, dobrý obsah. Co máme třeba za komentáře tady? Kolik času denně trávíš ty na sociálních sítích? Kámo, celý den, já tím vydělávám. To je to nejhorší, no. Super video, hele, sociální sítě jsou prostě zlo, no, bohužel, je na nich jako velká temná strana a už jenom to, jak ti to obere o pozornost nebo o schopnost mít nějakou pozornost, jak ti to dává fejkovej dopamin, to je prostě velký problém a je dobrý se s tímhle naučit nějak jako fungovat a nepoužívat to každý den. Prostě pokud, já nevím, třeba koukáš na nějaký film, tak je dobrý ten telefon mít úplně mimo, aby si na něj prostě furt nekoukal a snažit se soustředit. Ono to možná ze začátku bude těžký, ale po několika dnech ti prostě bude líp, protože se dokážeš soustředit a ten dopamin
se trošičku jako refreshne a bude fungovat malinko jinak, jo. Takže pokud, kámo, máte závislost na tom, že jste non-stop na TikToku nebo shortech nebo reelech a nedokážete ani třeba koukat na jeden blbej film, bez toho, abyste se podívali na telefon, tak je dobrý si zkusit dát trošičku voraz od těch sítí. A za pár dní to bude OK a budete se líp soustředit, ať už na učení, ať už na práci, na filmy, na hry a tak podobně. Je to bohužel daň dnešní doby a člověk s tím musí trošičku se naučit nějak jako fungovat. Já osobně třeba na Reelsy, hele, abych byl upřímnej, já na TikTok za prvý nelezu, YouTube Shorts jako velmi výjimečně, když už tak používám Reelsy, ale lezu na ně jenom když seru. To je jediný moment, kdy koukám na Reelsy. Jenom když seru. Protože to prostě uteče rychlejš to sraní. A pak jdu zase pracovat nebo dělat něco prostě jiného. Jo? Ale že bych jen tak u kompu koukal na Reelsy nebo v posteli nebo takhle, to vůbec, kam. To vůbec. Jo? To když už tak koukám na YouTube prostě. A pustím si nějaký dlouhý obsah, z kterého se něco i třeba naučím. A nebo mám puštěný něco v pozadí a pracuju. A dělám, co prostě potřebuji, abych se kámo uživil. Takže to jsou moje názory. Doufám, že jste si z toho něco vzali. Adrone, velmi super video, dal jsem v odběre lajčík, jsem zvědavý na další obsah, doufám, že ti reakce nevadila. A my se uvidíme zase u další reakce, která bude snad co nejdřív. Díky za podporu, jak tady na YouTube, díky za lajky, odběry, čekněte Nutrend, teď jsem se právě kámo polil, super. Ale nutrend.cz/rthvldn je teď Game Changer týden, takže když si objednáte celý balení Game Changeru, tak máte 30% slevu. Takže vás jedno balení 8 pitíček vyjde na 290 korun. To není vůbec špatný. Čekuj odkaz dole v popisu a klidně si něco objednej. Pokud objednáš něco jiného, použij kód VLLDN a dostaneš 15% slevu. My se u něj příště už zdržu. Čego.